bratři a sestry, tak jsme slyšeli v tom prvním čtení tu radost Ezdráše, který se raduje z toho, že lidé, Izraelité, mohli obnovit boží chrám. Ten jeruzalemský chrám je pro Židy něčím velmi důležitým. A pro nás vlastně taky, protože je takovým symbolem, takovým možná zašifrovaným božím vzkazem. A tak bychom se na ten symbol mohli více podívat, říct si, co nám například tím pán Bůh chtěl říct. Pro Izraelity byl jeruzalémský chrám tím úplně nejdůležitějším a nejvzácnějším, co jako národ měli. A Bůh ti chce říct, že ty jsi pro něj ten nejdůležitější a nejvzácnější. Ty jsi pro Boha to, co byl jeruzalémský chrám pro židy. Jeruzalémský chrám mohl stát jedině v Jeruzalémě na chrámové hoře, nikde jinde. A víme, že dneska také ten chrám nestojí, protože na tom samém místě stojí mešita. Pro Boha jsi tím nejdůležitějším právě ty, a v božích očích tě nemůže nikdo a nic nahradit. Izraelité také měli k tomu chrámu velký vztah a to, ať už vstál nebo byl zbořený. Také dneska vidíme židy, jak přicházejí k té chrámové zdi a modlí se u ní. Mají k tomu chrámu vztah. Bůh tě také miluje a to, ať už se skvěješ ve své původní kráse, nebo jsi zbořen hříchem. Vůbec to nemá vliv na boží lásku k tobě. V chrámě taky byla velesvatyně, do níž nikdo nemohl zasáhnout, neboť v ní sídlilo to úplně nejposvátnější. Byl tam Bůh sám. A také my máme v sobě takovou velesvatyni, kterou je střed našeho srdce a také naše svoboda. A stejně tak, jako židé měli úctu a do té velesvatyně nezasahovali, tak také Bůh nezasahuje do naší svobody, a do toho středu našeho srdce. Nechává jej úplně svobodné. Má to naše srdce v úctě. Jeruzalémský chrám byl taky úplně tím asi nejúžasnějším a nejkrásnějším místem, které bychom v izraelském národě hledali. A stejně tak ty jsi v božích očích ten nejkrásnější a nejúžasnější. Izraelité taky často na ten chrám mysleli a velmi rádi se tam vraceli. Bůh také na tebe stále myslí, nemůže na tebe přestat myslet a má radost, když se s tebou může setkat. Přesně tohle nám Bůh chce tím symbolem jeruzalémského chrámu vzkázat. Chce nám mluvit o své lásce k nám. Ta boží láska je jako oheň, i když prožíváme nějakou životní tmu, tak ta boží láska ti může vnést potřebné světlo. Může tak jako oheň zahřát tvé srdce i srdce tvých blízkých. A ty můžeš tuto boží lásku předávat dál tak, jako se odplamene svíce zapalují svíce další. Tím můžeš měnit svět, protože v něm bude přibývat světla boží lásky. Té lásky, pro níž jsi nejdůležitější, nejvzácnější, nejkrásnější a taky nenahraditelný. Bude přibývat té lásky, která tě miluje bezpodmínečně a za všech okolností. Té lásky, která tě má v posvátné a největší úctě. A taky té lásky, která na tebe stále myslí a nikdy nedokáže přestat myslet.